Další den, opět po dešti. Takže kombinace úplně na hovno, svah a mokrý větve. Teď budu potřebovat porazit tamhle ten smrk a je o něj opřený jiný slabší a dub. Takže tyhle ty dva nahoře ty si nechám stát, abych se měl za co schovat. A u toho dubu hlavně musím koukat a dávat pozor tadyhle na tu boční větev. Takže uvidím, jak to bude padat, buď zůstanu mezi těma dvěma a nebo zdrhnu úplně někam jinam, no. Jdu na to. Tak dobrý, nejhorší kus je dole. Myslel jsem, že to poletí všechno, ale zůstali stát, musel jsem je vzít hned, protože jak je to nahlý, tak po tím se dělat nemůže. Tak, teď jdu tadyhle na ty dvě spleteniny. Ah.
to rozdělený, s tím jsem ani nepočítal. Takže nahoru a zase dolů. Špatně. Ach, si musím pomoct. Tenhle by měl jít snad dobře. Musím na něj. Tam lahlí jako kráva.
Ty vole, vítr na hovno. Ještě trochu. Se mi nechce řezat. Nesmí se mi uhnout. No, trošku můžu. Teď už mám vyhráno, ale Pavel to takhle nechce. No. Do hajzlu. On to chtěl právě kolvo, aby to tam nemusel točit. Jeden to zkomplikuje a je to.